U dalšího videa a zase je tu brácha a ségra. Ahoj. A opět hrajeme Minecraft Pocket Edition. Tentokrát hrajeme 6. díl. Tak já si to v rychlosti přepnu a jdem na to. Jinak chviličku jsme netočili, protože vlastně jsme neměli vůbec čas. Taková ta školka, o víkendu jsme vůbec neměli čas. To jsme byli někde s rodinou, takže vůbec jsme neměli čas. Takže za to se omlouváme, ale budeme to dohánět a doufám, že dneska, určitě já to ještě dneska dám na YouTube a i zítra budem točit. Takže od minule se tady vůbec nic nezměnilo. Vlastně podívejte se když tak na 5. díl. Tak tady, jestli jste neviděli, tady je ta velká džuzna. Jestli nevíte, co to je, já jsem to v minulým vysvětloval, ale můžu to i znova. Takže vlastně ta džuzna slouží k tomu, že vlastně když se půjde kutat, tak vlastně tam dole bude voda, to tam ještě není, to vlastně dneska budeme dodělávat. A vlastně je to takový rychlej způsob připravování na tu 11. úroveň. Tam teďka mám ten žebřík, abych mohl vylézt. Ale pak si to ještě tady takhle po jedno prodloužíme a dole bude voda. Takže vždycky jenom tam skočíme a tam už budou prostě vést různý chodbičky. Tak už nebudu kecat, ségra šla. Jo, ta šla kutat. Já nemám krumpáč. Tak to si musíš asi udělat. Tak, to je, prostě tady položím. Tak. Ne, semka nejdem. Tady přece. Už v minulým, já jsem to tady třídil. Tak. Tak, my si vezmeme. My potřebujeme. Ne, kameny. Kde je kameny? Ne. Tady. Kamínky. A jo, vlastně my máme, dobrý. Takže my vlastně budeme potřebovat jenom kyblík s vodou. Tady je. Ten se naplníme vodou. Tak jo. Máme vodičku. A nevím, jestli tam ještě něco mám vzít. Točky to mám. Máme, já si myslím, že máme. Ale když už tady mám to železo. Můžeme nechat vypéct to asi, když jsem kopal v minulém díle, jak jsem to tam asi našel. Tak. Zatím si musíme dát. Musíme zatím dávat bacha, ještě tam není voda, takže musíme zatím ještě jezdit po žebříku. Tak. Já už vím, co jsme zapomněli. A on by to možná šlo aj udělat. My to osvětlíme každopádně. No, možná aj jedna. Tak. Tak. Jo. Tady by měla být úroveň 11. Proč jsem chodil dolů? Nevím, co blbej. Tam dole by měla být úroveň 11, takže vlastně na úrovni 11 se vyskytují nejvíce diamanty. Proto jsem právě udělal. Tak, vylezem nahoru. A já vlastně tady tuto řadu ještě zpevním, aby vlastně to bylo, když bych to nemusel. Ale to udělám. Takže, tak. Já se nikdy nemůžu sehnat krumpáč. Tak ti dám. Tak ti dám. Jeden je full, ale jeden je už trochu vypotřebovaný. Já ti dám ještě teď ten. No, tam máš. A já to takhle udělám. To máme jak. No, Adam, ty jsi mi dal, teda brácha, ty jsi mi dal Seaplay krumpáč. Ještě ne, když jsem to říkal. Ještě není Seaplay. To ujde. Jo, no to je jedno teďka. Dělám to formou, že tam dám vlastně cedule. A ta cedule vlastně zabrání té vodě. Ale počkej, ono když bude tady ten žebřík, takže tam bude volnej. To je špatný. Teďka přemýšlím, jestli to neoddělím. Ne. No.
se nějak vymyslíme. Tak. Už tam budem. Tak. Tak, no. A teďka. Jo, já mám nápad. Semka bychom si... Já nemám dřevo. Takže nahoru. Nečekaně. No. Já mám dřevo. Dobrý, si ho nech. Jinak díval jsem se na naše odběratele a už jsem tam měli 6 odběratelů. Děkuji úctivě. Tak, proč jsem to chtěl? Jo, bylo třeba. I bloky. Tady. To je hrozný ty nápisy. Tak, jo, tady. Já vezmu tohleto hnusný. A já už tady mám 2 cedule. Tak, já 2 cedule, podle mě stačí asi nebudou. Prostě to spalovna. Já mám sekru, že uklidně dám. Ne, dobrý. Tady máme lávičku. Tak. Dělám si ještě... No, já si myslím, že 5 jich bude stačit. Víc si myslím... Jo. Už si pokrumpáč. To máš ještě, ne? Jak to? No vidíš. Tak a já jdu na to. Jo. Já radši opatrně. Už tam dojedem. Tak a teďka to musíme nějak vymyslet. Jsem našla želado. Tak. Děláme to, aby jsme se Jo, toho je. jsme se nebouchli. Děláme to takhle. Takhle. A já si myslím, že by to nemělo tady projet. Ještě zkusím to. No, tak to tady projede. Takže ještě semka. Jo, takhle jsem to chtěl, výborně. Tak, dívej se, Gra. Na principu tohodle, semka spadnem, tady už. Jo, tak dobrý. Čekal jsem, že to nejde, ale ještě semka pak dáme, promiňte. Ještě tam pak dáme jeden kyblík. Takže, tak, jo. Já tam radši dám ten kyblík, protože se bojím, ještě teďka nebudu skákat, protože se bojím, že když ta voda není úplná, jako, tak to radši ještě nebudu tam skákat, abych se zbytečně nezabil. Šup. A vlastně už jenom skočíme do té, teďka ještě skákat nebudu. Už bychom skočili jenom do té vody a jak propadneme tou vodou, tak se nám vlastně nic nestane. Tak. A jo, to nevadí snad. A tady jedno, myslím, ne. Jo. Nebo když my bychom mohli tu cedulu dát tam, nebude tady ta voda. Pojď. Sem. Ano. Toto a toto je železo. Ano. Takže se může dát tam. Můžeš. Tak a jdeme to otestovat. Tak kdo jdeš první? Co? Já? Než se dobrovolně zabít, ne? Teď jsi to říkala. Ne. No tak ne. Teďka tam skočíme. Doufám, že se nezabijeme. Byl bych nerad, ale jdem to ukoštovat. Já jdu taky. Výborně. Jdu taky. Tohle byl můj princip.
dopravování. Skoč. A musíš do té vody, prosím tě, jo? Jo. Pojď. Tak, skoč. Ty jsi vůl. Jak to? Když jsem skočila do vody. To je divný, ale. WTF. Počkej. To je fakt divný. To je hodně divný, ale. To je... No, teď nemůžu. Bylo možný, protože ty si skočila úplně až u té zdi. A jak tam byla ta cedule, možná tohle je ta příčina, takže musíš skákat víc doprostřed. Ne, co děláš? Ježišmarja. Já jsem chtěla po tom žebříku. No, to je jedno. Ne, prosím tě, jdi zas do té vody. Máš tam dole ty věci. To bylo tvoje. To myslím všechno. A musíš skočit do té vody. Máš zaplít tohle. Skoč do té vody. No skoč, teďka jdi. Jdem se dívat. Mistr. Ty jsi zase mrtvá, je to divný. Počkat, kam? Já to budu zkoušet na jím tabletu, takže chviličku hrát nebudu. Tak, tak položím. Tak, pojď mi tablet. Mě zajímalo, proč to nejde. Musíme toho zjistit. Počkej, co to je? A jo, to je tvůj. Tak. Bude tím. To je fakt divný. Tak, vážně, to u sestry nejde. Já to zkusím. Jako, fakt to je divný, to nechápu. Jsem vzal ty věci a hodil jsi mi je. Ale vlastně. Nezmířili. No je to divný, tak bohužel ségra, když půjde semka dolů, tak si musí dávat bacha a bude muset jezdit po žebříku, no. Co se dá dělat, no, když to nejde, nevím, to je divný. Divný. Zkusím se třeba pak mimo video na to mrknout, čím by to mohlo být. Ale fakt netuším. Vážně netuším. No, každopádně, ty máš tady ty věci. Tady máš ten svůj kompáč. Ty jsi měla tady ty nůžky. Bys mohla tady ošmikat tady tu ovci. Tam je ta ovce. Proč dělá tolik těch? Proč máš 3 nůžky? Nevím ani. Co dělá, takhle to jako nedělej. Tam chodíš. Ne. Hej. To nechci. Co to? Tu bošníka, tu blbou. Ale to je za terasí. Ne. Tak nic, no. Tak si jdi. Chtěl jsem tě zabít, ale ty nechceš. Tak si nakašli. No, tady už nám to pěkně roste. Už jsme se vlastně dlouho nedívali. Jo. Tak, už máme první oblíčko. Což znamená, že v tomto videu ještě ne, ale v příštím videu už začneme dělat ohrádky. Viděl jsem tady pár ovcí a takhle. Začneme dělat, tady už nám sugarcane rostou, výborně. Tak. Začneme dělat ohrádky, kde budou ovce, ne, toto nechci. Ovečky, kravičky a takhle. Budeme je chovat. A aby jsme z nich měli maso a takhle. Hlavně třeba kůže, aby jsme měli na ty enchanty a takhle. Počkat. Šup. To nejde. Takhle. Divný. Šup. Ježíšku ty. Semka. Semka. A Co mi dělat já? já nevím.
Máš něco naplánovaného, ne? A jo, už vím. Jdu kotat. Máš mít ale naplánovaný. No. To je jedno. Tak takhle to bychom měli. Musím zasázet. Tak. Já jsem úplně odskočil od věci, co jsme měli v dnešním díle dělat. Já to ještě teďka půjdem dodělat. Aha. Výborně. Dělám to takhle. Tak si dáme. Trošku vidím, že se myslím, že ty mívá. Nebo jestli... Nevím. Počkej. No, nesmívá. Nebo... Jo, smívá. Jo, smívá. Jsem to straně, jo. Tak. Tady nám roste farma. Já teda... Co? To jsem nechtěl. To jsem nechtěl. No, já si vezmu nějaký bloky. Takže já už pořád automaticky chodím do tam, kde prostě spím. Nějak si to tam vyzdobíme. Tak, ano. Může sem kadat ty nůžky? Jo. Nějaký šklíčko, že by... Šklíčko i bota. Hej, vypadni. Jo, Jste truhly. Jo, promiň. Ježiš, uhoní, nematej se, tak tady. Já budu vlastně spát, jo. Nejdeš spát, není. Kurňa. Není kurňa. Není kurňa. Kde? Tam bych nechtěl spadnout. Kde co? Kde co? Kde co? Pojď spát, prosím tě. Yeah. Vyspíme se. Tak, půjdeme to dodělat. Už si lehnout, chalane. Tak, vyspíme se a půjdeme dodělat tam ty. Jak si to tam dole vyzdobíme. Děláme tam chodbičky. Nebo trošku to tam zvětšíme. Šup. Tak. Podlažku uděláme. Nějakou jinou. Aby to bylo trošičku pěkný aspoň. Chci zagarávat to dřevo. Tak. Jo, počkej, dobrý. No, může tady být. Tak toto tady prostě musí být tady ten blok. Takže tak. Ne, to by spadlo. Aha. Tak to uděláme takhle. Já tam dám nějaký pevnější blok. Třeba ne, tohle. Tohle spadne, jasně. Ježiš, kolik tady toho kraji bude. Tak. Teď máme tyhle cedule. Tak. Děláme to tady kameny. Tak. Tak, kamínkový to tady děláme. Kulínky, kamínky. Kulínky, kamínky. Tady to. Tak, udělám si takovou chodbičku malou, která bude vést tam někam. Tak. Teď bude někam vést, kde ten grave už mě deptá.
Ne? Vlastně tam vlastně, jo. Hej, my jsme si vybrali fakt moc pěkný místečko, jako tady s tím Gravelem, to je úžasný. Úžasné. Moc fajný, jak by řekl Borat. Já moc fajný. A co mám dělat? No co já vím, já to mám vědět? Tak já si asi... Nikutat. No jo. Kde tu mám ty věci? Jsem dělal krompáč, máš tam nástroje. V těstkách máš krompáče, takže... Tak. Tak. No, neříkejte, že to je špatný. Já si myslím, že to je přímo umělecký. Ne, nemusíte nic říkat. Jo. A je to čul. Tak. Tady začíná naše putování. No, ještě bych to chtěl taky osvětlit. Já bych tady ten Gravel možná, tady toto ne, toto dám. To dáme pryč. Tak a odsaď už prostě budeme začínat kutat, jestli bude to na způsobu toho, že vlastně odsaď už prostě povedou chodbičky a už se prostě bude těžit tam. Takže počkej, ty už potěžit se hra semka. Musíš jít zase po tom žebříku tam, kde se zabila. A budeš kutat chodbičky jako dlouhý. Víš? To bude ten princip toho. Já jsem ten žebřík zkoušela, ale pak jsem spadla. Prostě jenom jeď potom. Já už vidím tady hnedka želízko. A jestli se hra najedeš diamanty, tak budeš moc dobrá, protože tady na této úrovni diamanty bývají. Takže musíš se snažit, musíš mít. O mé sestřičce, když jsem hrál jednou Minecraft, tak jsem vlastně vůbec neměl štěstí na diamanty. A najednou ke mně přišla ségra a úplně najednou prostě jsem začal mít štěstí na diamanty. Nevím, s tím, ale... Ach jo, ty neumíš slést ze žebříku. Díle. Prosím, slezeš mě ze žebříku. Proč? Prosím. Proč? Prosím. Proč? Já hned spadnu. Proč? Protože já hned spadnu. Proč? Neptej se mě furt proč. A prosím. Prosím. Toto neříkej. Prosím. Neptej se mě furt. Hele, musíš jít k tomu žebříku. Tam, kde je ten žebřík. Tak. No. Teďka doprava. Ale musíš na ten žebřík, ty inteligente. Musíš na ten žebřík. Abych to. Ježišmarja. Prosím, udělej mi to. Ne, musíš to udělat sama. Ne, prosím. Musíš to udělat sama. Ach jo. Takhle to budu pořád zabíjet a pořád. Tak jdi semka, jdi semka. Tak a teďka jdi dopředu. No, jdi dopředu. A drž. A takhle pojedeš dolů. Ale ne, nic nedělej. Nic nedělej. Ne, co děláš, sakra? Chápeš to, že ty dělat nic nemůžeš? To takhle nemůžeš dělat. Ty prostě, když budeš na tom žebříku, tak ty už nic neděláš. Jenom počkáš, až ten pandilák si jde dolů. Kapíš to? Jo. Takže prosím, řekni mi to znovu. No, tak jdi dopředu. Pomalu, bacha, ale nesmíš. Jdi to tak. Teďka zůstaň, nic nedělej. On tě sjede a budeš dole. Kapíš to? Kapu to.
Kaputo, jo. Dobré. Tak a takhle to budeš dělat vždycky, když Konečně. Tu pač. Aspoň mám se. Bacha, voda. No. Ježiš. Budeš kutat prostě chodbičky, jo? A já když se tady s tou vodou. Aha, bez vody. Tam už máš nakupané nějaký chodbičky, tak prostě budeš kutat pořád rovně. Protože na těchto úrovních bývá. Víš co? Jo, diamanty. Mhm. Já mám mysličky. No já ti dám. Kde seš? Tady. Dělám. Ježiš, to se nemůže... Kurňa. No já taky potřebuji jako nějaký. Jo. Sakra, ale já potřebuji něco. Já mám to, jo, dobré, já mám 9. Mám lopatu, že? No mám. Kousek, co jsem si lahla, to už. Tak. Já už to tady jenom dodělám. Tak. Myslím, tady to ještě dodělám. To tady máme pěkný, aspoň tady. Ježiš, on se mě zničil. O. Redstone. Máme. Ne, počkej, tím to nekopej. Ty potřebuješ železný krumpáč. Takže musíš jít nahoru. Zase po žebříku. Teď mám železný krumpáč. Kde? Tady. To je kamenej. A jo. Já teď tak vždycky narysu, nebo dá se říct narysu, vždycky jenom ty chodmičky, kud má to bude vést. Tak, tu má bude další chodmička, tady bude další chodbička. Musíš si vzít, Laury, železo. Počkej, železo, no a tyčky. Ty by měly být, když otevřeš čestku se dveřma. Dveřma s těma, s dřívím. Tam by měly být. Tady bude další. Jak mám poznat, kde jsou? Kde dříví, když neumím číst? Musíš to prostě všechno prohrabat, když nemůžeš číst. Počkat. Jo, uhlí. Já mám uhlí. Tak šup tam. Tak, tady bude další. A Počkat. tady bude další. Zatím víc si dělat nebudem. Když tak to můžeme ještě prodloužit. Chodbičku. Vlastně hlavní chodbu, že třeba to jedna bude sektor tam a druhé pak to prodloužíme tam. A já si myslím, že toto zatím bude stačit, takže na zdraví. Tak. Já už to dělám a bude si to. Ještě tady. Ne. Tak já ničím bez tyto bloky ještě tam znova dám. Ach jo. Bráško, to nikde není, ani ve dřevě to není. Tyčky. Tak to je jedno. Teďka už to jdem stejně ukončit. Tak, takže jdem na místo setkání. Nejdřív se jdeme spát. Tak jak chceš. Ne, ukončíme to. Nespadni do té díry. Já to tam ještě pak v příštím díle to budeme ohraničovat. Uděláme lepší schody vlastně tam na to místo setkání. A aby to bylo takový lepší. Dívej se, kam se přesně dívat. Uděláme vlastně lepší tady podlahu a už to tady třeba jsem plánoval, vidíte, když tady máme ty, tady ty schody na to místo setkání, tak já to tady vlastně jak ohraničím. Tady toto náměstí uděláme lepší. Tohle tady takhle, třeba tady nějakou fontánku. Tady bude třeba ještě nějaká místnost. To já nevím, s čím bude, to ještě vymyslíme. Tak. Přivítat?
rozloučit. Tak. Ježiši. Tam se dívám já, jo? Ne, tam se dívat fakt nebudem. Už asi zase tak. Tak. Tam dolů. Nahoru. No. Mhm. Ne, počkej. No, tak. Teda. Víc jdi dozadu. Ještě. Tak, dobrý, a dívej se tam nahoru. No, stůj. No tak se dívej. Tak, konečně jsme se naladili. No, takže můžeme teda ukončit náš díl. Takže je konec našeho 6. dílu. Já se dejte když tak like, když se vám to líbilo. A když se vám to nelíbilo, tak dislike, tak. A když tak pište do komentářů, jestli máme, co máme tam udělat a takové ty věci. Takže zatím čau. Čau.